Jmenuji se Petr Klemš. No, já jsem David Klemš. Víš, že jsme k tomu měli vždycky blízko a přivedl jako tu prvotní myšlenku, vymyslel jako bratr. Tak máme to tak nějak v rodině, vlastně otec sloužil u armády a nějaké jistoty, tělocvik a další věci. Já se hlásím na pozici kuchaře. Já operátor rádiového družstva. Ano, nastupujeme na společný termín. Armáda České republiky, to je respektovaný hráč doma i ve světě. Armáda České republiky, to je nejnovější technika a výzbroj. Armáda České republiky, to je nadšení a nové výzvy. Armáda, to je jistota stabilního platu. Armáda, to je příběh a cesta, tvoje cesta do armády České republiky. To je kariera.army.cz. Připoj se k nám. Armáda České republiky, to je možná i tvůj příběh.